výrazy. Takže dobrý den, dáme panové, já jsem tomu mluvou videjka. A dneska přivolám nějakého pana na interview a ukážeme mu takový malý dáreček. Jejte, tam je policie, co tě neviděla. To bude taková svanda. Svanda, kámo. Ne, pane. Vy hezky tancujete, pojďte se mnou na interview. Takže, jaký máte názor na tohle? Ne! Teď lékám, Pepo, to si cíl!